Tak, krásný večer. Já vás vítám na mém kanále. Dnes máme 22.2.2022. Je to velmi zajímavý datum, jelikož je to i v podstatě zrcadlové datum, když se nám čte zepředu stejně jako zezadu. A ten den jako takový má v podstatě i velmi turbulentní energie, který já i vnímám od rána. A je to prostě nahoru dolů, nahoru dolů, nahoru dolů. Jo, doslova. Není to zrovna teda, teď mluvím sama za sebe, nic příjemného. Až teprve teď k večeru cítím, že už se to vyrovnává. A koukneme se tedy. A hodně jsem tam vnímala i takovej ten tlak, jo, že prostě je to extra datum a všichni prostě očekávají, že se něco extra stane. Jakoby ty dané jiné dny se nedělo. Ale ono se děje, jo, neustále se něco děje. A v podstatě my si tvoříme ten náš život a ten náš svět, i když jsme ovlivňováni spoustu věcí okolo, i spousta lidmi okolo, i vlastně, co navnímáváte, co se děje ve společnosti, a tak všeobecně na každého z nás to má samozřejmě vliv, i když já osobně se snažím držet ten svůj vnitřní klid, tak ne vždy to jde. Dále, ráda bych tenhle kanál dále upgradeovala. Moc vám děkuji za to, že ho sledujete. Velmi si toho vážím. Nabídla bych vám ráda možnosti členství s tím, že tam byste měli zvlášť obsah. A samozřejmě se mi jde pro osobní výklady, pro výklady dary duše, pro vhledy na rok 2022. A vše samozřejmě naleznete dole pod videí a budu ráda, i když mi přispějete jakoukoliv částkou na rozvoj tohoto kanálu. Tak a já už se kouknu do karet, co nám ty dvojky přinášejí. Tak a mám tu kartu 7 a je to karta dítěte. A ono nám v podstatě říká, tato karta, že my se máme vrátit k té naší nevinnosti, jo? Ale máme se navrátit do druhé nevinnosti, do času zrozeného z moudrosti a nikoli z naivity. A tato karta nám dovoluje změnit směr, kterým jsme se vydali a nabízí nám druhou šanci. Přináší možnost pokání a možnost vstoupit do nebe, ačkoliv je stále přítomen na zemi. Tady ta karta nám říká, abychom prostě uvolnili ty své staré zvyky, být tím, kým jsme. A aby jsme se prostě na život a na vše kolem nás podívali, jako by to bylo poprvé, jako by jsme poprvé prostě objevovali ten svět a byli otevření k tomu. Abychom se i podívali na lidi kolem nás novými očima. Kdo je dnes naše manželka, manžel nebo partner? Umíte se na nás, když se na ně prostě podíváme svěžíma očima. Když se podíváte do zrcadla, kdo se na vás dívá? Jo, a v podstatě osvoboďme se od představy, že musíme trpět. Protože my jsme byli zrozeni nespoutaní a šťastní a takový můžeme znovu být, pokud se tak právě teď rozhodneme. Jo, to je velmi silná karta na dnešní den. Tak,
a já se podívám do tarotu. Hop. Tak a první, co mi vypadlo, je velekněžka, jo. To je přesně ono, jo. Velekněžka, intuice, podívat se sami do sebe, dovolit si být prostě radostní, otevření, koukat se na ten náš svět novýma očima, jo. My ho v podstatě držíme v našich rukách. Dvojka pohárů, jo. Nádherná karta tarotu pro vztahy, pro partnerské vztahy, jo. Prostě spojení srdcí. Tak, a tahle mi vypadla na takhle. Opačně, pětka pentaklů, jo, že takový ten náš smutek prostě necháváme za sebou, jo, to, co se nám nepovedlo, všechno necháváme v minulosti a jdeme dál, jo. Hop. Jo, jdeme za tím světlem. Přestože jsme se tomu bránili, jo, přestože tam máme ještě nějaký klačky pod nohy, které nám tam jsou dávány, jo, nebo které my sami si tam dáváme. Tak. Vůz. Jo. Rozběhne se to všechno. My opravdu už jsme nasedli na toho koně a tvoříme už pevné věci, jo. Tady má ten pentakl, to je hmota, jo. Už je to prostě, i když jste měli pocit, že se před prostě nic neděje, tak ono vždycky, že to máme z té magické reality, kde to vytvoříme, jo, tak ono to trvá, než to přejde prostě do té naší reality každodenní, které užijeme a už se prostě začíná dít. Ten vůz už je rozjetej. My ten klíč držíme. Jo, velekněz. Držíme už ten klíč. A na spodku mám krále mečů, jo, což je zase taková analýza, analytické myšlení, rozřešení, přistupování k tomu jakož rozumu, jo, ale to není tohleto, že bychom neposlouchali i tu svou intuici, jo. Tady je to prostě krásné spojení i tady s tou velekněžkou, že my jak posloucháme tu intuici, tak prostě ten náš rozum, jo, ten náš intelekt. Tak. A mám tu, dejte svému vztahu šanci. Pracujte na svém partnerském vztahu. Spoluzávislost, jo. Na to si dávejte pozor, jo. Na jakékoliv ty závislosti i v těch vztazích. Máme tu romantické city. Jelikož vaše city jsou skutečné. Tak a na závěr si dáme andělské rady a ještě jednu energetickou kartu.
Tak teď si můžete dát jakoukoliv otázku. Na co teď myslíte, i třeba, co se týká vaší osoby. A mám to míromilovné řešení. Hojnost. Ta hojnost nám tam přijde. Ne s vykřičníkem. Poslouchejte svou intuici, zase je to na to důraz tady. Tak to mám čekejte. A na spodu myslete pozitivně. Tak. Ještě energetickou kartičku na ten, co nám prostě ty naše dvojky přinášejí, jelikož dvojka je i číslo harmonie, rovnováhy. Tak, a máme tu uzdravení. Ve zdravém těle zdravý duch, omyl, ve zdravém duchu zdravé tělo. Zdraví existuje tehdy, je-li člověk v harmonii s vnějším i vnitřním světem. Pečuje nejen o své tělo, ale také o svou duši. Mostem k duši je srdce. Odpovězte si na otázku. Je to tvé naplněné? Tak, věřím, že jste si zde našli odkazy pro sebe, díky synchronicitě, které jste potřebovali. A že se uvidíme u nějakých dalších videí. Na shledanou.